Kolik různých odrůd rajčat existuje, tak o tom jsme se mohli přesvědčit na vlastní oči 2. srpnovou sobotu na již tradičních slavnostech rajčat v Břeclavi. Duchovním zakladatelem této originální kulturní akce v Břeclavi je pan Petr Vlasák. Vítejte na 9. ročníku slavností rajčat v Břeclavi, tady u krásné synagogy. Já bych vás dnes rád pozval na nepřeberné množství stánků, které většinou v sobě skrývají buď národní kuchyně, anebo různé pochutiny z rajčat, ale také rajčata samotná. To, co bych doporučil, tak jsou právě různé exotické recepty, ať už z Guatemaly, z Argentíny, ze Španělska, ale třeba i ten náš oblíbený recept letní, což je tam vlastně plněná paprika s rajskou omáčkou, s knedlíkem z dubiče, tak to jsou podle mě jako hlavní hity dnešního dne. Co se týká vlastně té kulturní nabídky, tak právě hraje cymbálová muzika Břeclavan, poté s ní vystoupí exkluzivně i dvojice profesionálních hudebníků z Ukrajiny, kteří se usadili v Břeclavi aktuálně. Co se týká dalšího programu, tak je to třeba Zdeněk Bína z kapely Minus 123 minut, skvělý kytarista, a na závěr vlastně všechno uzavře Ivon Sanchez, polsko-kubánská zpěvačka jazzová, která tady vystoupí s kapelou, dlouho tady nehrála, tak se na ní moc těšíme. Co jste připravili pro děti? Pro děti většinou jsme připravovali i nějaké venkovní, třeba artistické cirkusové vystoupení, ale jelikož letos jsme se nepřesunuli až ke kinu, protože kino slaví 90 let, takže ho rekonstruujeme a tím pádem zůstáváme jenom tady v uličce u synagogy, tak jsme dali dětský program do synagogy, tam je různé tvoření, můžou vlastně vyrábět jak na rajčatovou tématiku s různými materiály, ale taky je tam soutěž výtvarná právě o nejhezčí rajče, za které mají ceny, tu malování na obličej a tak dále. Takže spíš takové jako tvořivé, takový tvořivý program. Nejen muzikanti z Břeclavanu, ale také jejich tanečníci a tanečnice navodili tu správnou folklorní jihomoravskou atmosféru a za své choreografie sklidili obrovské ovace. Pokrmy z rajčat, recepty našich babiček i ty nové a exotické recepty byly velkým lákadlem a v uličce u synagogy to tak vonilo, že se nedalo odolat ochutnávkám. Do vaření a propagace receptů z typické letní moravské zeleniny s názvem rajče se pustili i vedoucí představitelé města Břeclavi. Pane starosto, těšil jste se na rajčatové slavnosti a co dobrého jste přichystali pro návštěvníky? Pochopitelně jsem se těšil, je to už jubilejní 9. ročník, je to akce, na kterou se těší všichni občané tady v Břeclavi, protože slouží nejenom, že je tady spoustu kulinářských výrobků, ale lidi to berou jako setkávání a vykládají si mezi sebou. No a já jsem se s kamarády domluvil a taky tady máme stánek, máme dobrou, pochopitelně dobrou, ne-li výbornou, rajčatovou polívku udělanou s krutonem a se sýrem. Tak uvidím, jak bude chutnat. My jsme tady připravili rajskou omáčku s pečenou paprikou plněnou a ještě máme variantu i bez papriky s domácím knedlíkem z dubiče tady z lokální firmy. To je nějaký speciální recept od babičky, nebo jak byste ten recept popsal? Ano, my jsme to tady s celým týmem, jsme to konzultovali napříč spektrem mezi starými i mladými a došli jsme k tomuto receptu, který zdá se bude ten správný. Jak se vám dnes na akci líbí? Nejenom dnes, ale po celých těch 9 roků, co ty slavnosti rajčat tady jsou, se mi vždycky líbí. Dneska si myslím, že obzvlášť bude plno, protože počasí je k nám schovývavé a je tak mírně pod mráčkem, pofukuje, takže není žádné parno a myslím si, že je to příjemné i pro lidi. Jaký je váš nejoblíbenější pokrm z rajčat? Samozřejmě rajčatový salát. Ulička u synagogy, počasí na objednávku, skvělá atmosféra, perfektní organizace pořadatele Městské muzeum a galerie Břeclav, to vše přivedlo spousty návštěvníků na slavnosti. Jak jste spokojen s účastí? No, účast je tady jako každý rok, což mě vždycky překvapí a rozradostní, je obrovská a myslím si, že ta akce už se zažila v Břeclavi, ale taky volá dost lidí i právě z různých jiných regionů. Přijedou turisté třeba z Lednicko-Vatického areálu, z Rakouska, ze Slovenska, z Prahy. Takže z toho mám velkou radost, že slavnosti rajčat dělají Břeclavi asi dobré jméno a funguje to. Chtěli bychom vlastně to udržet i nadále tady v této krásné uličce, kde jsem to před těmi 9 lety vlastně vymýšlel, protože mi přišla, že má takzvaný genius loci. A byť někteří říkají, že už je to dost jako namačkané,
a že by to mělo jít třeba pod zámek nebo někam jinam, tak bychom to chtěli udržet tady právě kvůli tomu, že velkou část té příjemné jako jižanské atmosféry letní dělá to, co tady máme vlastně jako v Břeclavi, historické jako zázemí přímo v centru, a odolalo to právě různým proměnám času. A rád bych tady pozval i na ten 10. ročník, který se pokusíme příští rok udělat ještě hezčí a ještě lepší.